Já jsem se ambasadorkou pro Answer stala moc ráda, a to z jednoduchého důvodu, protože mě baví dělat dobré věci. Pro mě je to synonymum pro to, co si myslím, že prosazuju od svého dětství a mládí, a to, že ženy můžou dosáhnout úplně všeho, co si usmyslí. Ať se to může na první pohled zdát nemožné, nebo příliš mužské v uvozovkách, nebo něco podobného. Ale když chceme, tak asi dokážeme hodně. Neříkám, že úplně všechno, ale hodně určitě ano. Někdy ano. Jo, jsou, ale já to velmi těžko vlastně dokážu odlišit od takové té vysoké hladiny adrenalinu, kterou má člověk v tu chvíli v krvi a která vlastně tomu strachu trošku zabraňuje, aby propuknul. Což je velké štěstí, protože když jste ovládaný strachem, tak v této situaci tak děláte chyby. A ty chyby můžou být potom fatální.